Tak, dobré odpoledne. Máme trošku zpoždění a nic se neděje. Dneska zase začneme nějaké experimenty a budou dneska na Newtonovy zákony, které všechny známe. Nicméně tady jsou pak dva, který jmenují se Poggendorfovy váhy, tady tohleto, tenhle ten přístroj. Jsou tady různě uvázaný provázky, který možná ani už z třetí řady nevíte, kde a jak jsou uvázaný, ale já jsem to takhle namaloval na tabuli, abyste to viděli, co tam, jak bude. A Maxwellův setrvačník, ten zase tak moc malůvku nepotřebuje. Nicméně já jsem poprosil kolegy, co to tady budou předvádět, aby vám to jenom předvedli a vysvětlení si necháme na zítřek. Že bych to řekl zítra o přednášce, co jsme to vlastně viděli, s tím, že byste měli čas těch 24 hodin si to rozmyslet, abyste se pak mohli s radostí plácnout do čela a říct, aha, je to takhle, že jo. Protože to je ten důvod, proč jste tady, abyste všechno aha mohli si říkat a Poggendorfovy váhy. A já na ně teda zazvoním, nám to předvedou a pak budeme pokračovat zase ve výkladu dále. Takže prozradí vám to všechno, ale až zítra. Zkuste si to sami vymyslet, co to vlastně dělá. Silově a ten spodní váleček, to jsou
chvilku počkejme, no. Tak se usaďte, prosím, rychleji trošku. Tak snad. Takže je to pro rozhodnutí pokrytého váhy. Jsou to, jak vidíte, doprovramené váhy, které jsou vyvážené tak, že prostě vždycky máme závažné. Stejná závažní jsou takhle na obou stranách. A tady na tomhle tom závaží, když to zavěžeme, tak to máme přinavaží. Tohle to závaží v našem pohledu vpravo, je tady no a tady tato závaží jsou spojená pláskem s tím, že už se teď nedal odpověku, tak tady vnitřka to přihlávám. My to vlastně nic přihlávíme, například, když se tak stane, tak samozřejmě to tato závaží to bude dolů, nebo to bude tam, nebo to bude začít, to bude tím, no a vaším úkolem je zamyslet se na tím, co se stane s nimi váhami. Teďka vidím, tady jsou vážené, a pak tam, že když se teda odpověku, tak mohla
teďka cestou na Bohu, tam dneska s tím sebevačníkem se znovu tam lehčí. A to už je celý. Pro ty, co jste přišli pozdě, já jsem říkal, zkuste si to rozmyslet do zítřka, vyřešíme to na přednášce, ale do zítřka máte čas, abyste si to rozmysleli, proč se to chovalo, jak se to chovalo. Tak děkujeme pěkně. Naschledanou, díky. Tak, ještě jednou dobré odpoledne, budeme pokračovat dál v tom matematickém kivadle. Jestli se dobře vzpomínám, tak my jsme posledně skončili tím, že jsme si spočítali. Ty pohybové rovnice, že? Tím jsme skončili. Vyřešili jsme to tak, že to je, jsme si řekli, že to je stejný typ rovnice jako lineární harmonický oscilátor, a to znamená, že se to jsou dvě tečky, tady ta jedna není vidět. Dvě derivace. A že to řešení je stejné jako lineární harmonický oscilátor, a pro ty malé výchylky to je skutečně lineární harmonický oscilátor. Takže tohle jsme vyřešili z této pohybové rovnice. Pohybové rovnice, teda to jsou každá, to jsou rovnice, ze kterých můžeme spočítat pohyb. To je soustavě tam rovnítko, jak je to rovnice, pohyb, takže pohybové. Ale teďka to zkusíme ještě jinou cestou, stejně jako ten lineární harmonický oscilátor, to zkusíme spočítat ze zákona zachování energie. Takže druhá cesta ze zákona zachování energie. To jsme si říkali, zákon zachování energie, že součet kinetické a potenciální je konstantní. Tohle to už známe. A podle toho, jaká je ta potenciální energie, tak ten systém se může nějak chovat. Chová, a my si ukážeme teďka konkrétně pro ten případ matematického kivadla. Mějme tedy takhle nějaké kivadlo délky L, tady bude závažičko s hmotností M, tady bude výchylka Fi, a to máme stejné jako minulý týden. A jak vypadá ta potenciální energie? Tak všechno je to v tíhovém homogenním poli, to jsme si říkali, matematické kivadlo je teda pohyb tělesa na nehmotném vlákně, hmotného tělesa na nehmotném vlákně, hmotného bodu na nehmotné vlákně, v homogenním tíhovém poli. A to znamená, že potenciální energie je nějaká výška, že jo, to je to. Tohle to je H, nějaké MGH, to tam je pořád, že jo, to je to MGH. No, podle toho, kde si zvolíme nulu, buď to tady můžeme mít H rovný nule, nebo tady můžeme mít H rovný nule, H1, H2, je to úplně jedno, můžete si to zkusit spočítat, jak chcete. Můžeme mít v případě 1, to by bylo tady, když by H byla rovný nule, 1 říkám a píšu dvojku. Tak v tom případě potenciální energie by byla minus M krát G krát L krát tahle ta výška, bo vzdálenost, to je L krát kosinus fi. Když by to bylo v případě 2, to znamená H by byla nulová tady dole, tak by to bylo U by bylo L minus L krát kosinus fi, to by byla ta H vlastně, tohle, co jsem tam napsal, krát M krát G. Oboje by vyšlo úplně stejně. No, zvolíme si nějakou třeba tu jednodušší, tuhle, ale je to jedno, kdybychom si tam zvolili tu druhou, stejně by to vyšlo. Jo.
Tak, v tom případě jedna bude vypadat potenciální energie minus mgl krát kosinus v, ale jak bude vypadat rychlost? Budeme se pohybovat v polárních souřadnicích, to znamená v ve směru r bude r s tečkou, což je nula, protože r je konstanta. A v ve směru φ bude r krát φ s tečkou, což je v našem případě l krát φ s tečkou. Takže jedna polovina mv na druhou se nám promění na jednu polovinu ml na druhou φ s tečkou na druhou. φ s tečkou na druhou. A plus potenciální energie, a potenciální energie bude minus mgl kosinus φ. A to se musí rovnat nějaký energii. Energii neznáme. No, to nevíme, že jo, čemu to, jak se, no to si zvolíme my, ale taky. No tak si ji zvolíme tak, že to vychýlíme o nějaké φ nula a pustíme. To znamená, že my známe potenciální energie v tomhle výchylce, v tomhle bodě, když výchylka je maximální, to znamená kinetická energie je nulová. Jo? Kinetická energie je nulová a výchylka bude minus m krát g krát l krát kosinus φ nula. To je ta naše celková energie. No a teď z toho chceme spočítat to φ v závislosti na čase. Vidíte, že všude můžu škrtnout hmotnost. V gravitačním poli, když se pohybuje v konzervativním poli, nezáleží na hmotnosti. Takže pro jakýkoliv hmotný těleso, pro jakkoliv těžký hmotný bod, to vyjde stejně. Ještě to můžeme vynásobit dvojkou a vydělit L na druhou. Takže vynásobíme dvojkou, vydělíme L na druhou. A co dostaneme? Fístečkou na druhou bude G lomeno L, můžeme vytknout. G lomeno L krát, a co zbyde? Kosinus φ minus kosinus φ nula. To znamená, že φ s tečkou dφ podle dt, to je to φ s tečkou, je plus minus odmocnina z g lomeno l krát kosinus φ minus kosinus φ nula. Je to diferenciální rovnice? Je, protože tam je derivace, rovnice, protože tam je rovnítko a my ji umíme aspoň symbolicky umíme řešit separací proměnných. My neznáme φ jako funkci času a neznáme ani přírůstek toho φ tudíž. Jo? Ale všechno φ dáme na jednu stranu, všechno t dáme na druhou stranu a máme tedy rovnici dφ lomeno, nebo plus minus dφ lomeno odmocnina, vytkneme si g lomeno l krát odmocnina kosinus φ minus kosinus φ nula se rovná dt. Takže tohle to je diferenciální rovnice, kterou chceme řešit. No, my, když se toho hodně naučíme, o těch diferenciálních rovnicích takového typu, tak zjistíme, že to neumíme vyřešit. Tohle to nemá řešení nemá to řešení ve tvaru nějaké analytické funkce. Má to zase řešení v nějakých eliptických integrálech, které buď to jsou tabelované, anebo v podobě nějaké nekoneční řady, ale víc prostě nedostaneme. To, co myslím, je tedy, že t bude integrál z dφ lomeno, tady budeme mít plus minus, odmocnina g lomeno l, klidně jsme to mohli i vytknout před to, ale budeme tady mít kosinus φ minus kosinus φ nula. Tuhle tu ani tam nemusí, je ta závorka. Tuhle ten integrál neumíme vyřešit. Jo? To je to, o čem jsem mluvil, že neumíme vyřešit ten integrál. Ale umíme to vyřešit pro malé odchylky, malé úhly. Já jsem minulý týden zmiňoval Taylorův rozvoj a
taky jsme si s ním povídali, o něm povídali před minulý pátek, že funkce, které jsou spojité a mají spojité derivace, můžeme rozložit do takovéhle obecně nekonečné řady. Lomeno dvěma plus, já tady namaluju teda faktoriál, tady lomeno jedna faktoriál, tady lomeno nula faktoriál, až obecně do nekonečna, v případě kosinu opravdu do nekonečna. Ale kosinus teda se rovná pro malé odchylky, kosinus fi je 1 minus fi na druhou lomeno 2 plus fi na čtvrtou lomeno 4 faktoriál minus fi na šestou lomeno 6 faktoriál plus a tak dále. No ale když ty odchylky jsou mrňavý, tak tohle to je mnohem menší než to fi na druhou. Fi na druhou je menší než 1, jasně, ale aspoň něco, aby jsme tady měli nějakou závislost. Tak tohle to škrtneme, to nás nezajímá, to řekneme, že to je už je mrňavý, je to k nule. A nahradíme kosinus fi zhruba 1 minus fi na druhou lomeno 2. A to strčíme tady do tohle z toho obecného tvaru integrálu a co dostaneme? Takže to se pak přibližně bude rovnat. Tady mě chybí ještě plus nějaká konstanta teda. Konstanta, no, aby to bylo teda správné. Tak já tu konstantu napíšu tady nalevo t minus t nula. To je ta konstanta tečka. Jo, a na ní nezapomínám, ale když na ní nebudu zapomínat, to vím, tak já ji rovnou napíšu tečka t minus t nula. A už se na ní nebudeme ohlížet a starat se o ní. Takže, co nám zbyde? Plus minus 1 lomeno odmocnina z g lomeno l krát integrál z d fi lomeno, co tam zbyde, odmocnina 1 minus fi na druhou lomeno 2 1 minus fi na druhou lomeno 2 minus 1 minus fi 0 na druhou lomeno 2. Když jsme řekli, že ty úhly, ty odchylky jsou mrňavý, tak i maximální odchylka je mrňavá. Takže ten kosinus fi 0 taky můžeme takhle nahradit. A tam se něco pobije a ještě mi tam něco chybí, ne? Jasně, že chybí. Vy mě neřeknete. Tady jsem to vynásobil dvojkou, ale na to už jsem pak zapomněl. Takže tady chybí dvojka, tady chybí dvojka, tady chybí dvojka a tady chybí dvojka. Tak, teď už to vyjde hezky. To není na druhou, to je dvojka opravdu. Takže jedničky se pokrátí, ne, pokrátí odečtou a dvojky se pokrátí. Tak. A co zbyde? Je plus minus 1 lomeno odmocnina z g lomeno l krát integrál d fi lomeno odmocnina z minus minus fi 0 na druhou. To je plus fi 0 na druhou, minus fi na druhou. Tenhle ten integrál nám zbyde. A integrujeme fi, ne fi 0, to je nějaká konstanta. A to jsem vám říkal, tohle to uvidíte, až když spočítáte spoustu integrálů. Tohle to je přece něco, co je podobný 1 lomeno 1 minus x na druhou. Pod odmocninou. Plus nebo minus. To je kosinus, pardon, arcus kosinus fi, nebo x tady mám, anebo arc sinus x, podle toho, jestli tam je plus nebo minus. Když jsem to napsal takhle blbě, tak v tom případě by tam mělo být minus nebo plus takhle, protože s minusem je to arcus kosinus plus takhle, když to zderivuju. Derivace arcus sinu je plus 1 lomeno odmocnina 1 minus x na druhou. Derivace arcus kosinus je minus 1 lomeno 1 minus x na druhou. Takže do takovýhleho tvaru bych to nějak chtěl napasovat. Je tam ta proměna něco minus ta proměna na druhou. Jo. To tak jako je, že jo. To je tak to tam nějak musím dostat. Tak vytkneme to fi 0 na druhou. To znamená, že budu mít
plus minus 1 lomeno odmocnina g lomeno l krát, a teď tam bude za integrálem d fi lomeno fi nula a dole bude odmocnina 1 minus fi lomeno fi nula na druhou pod odmocninou. No a to je přesně to, co jsem chtěl, ano? Co je si tam? Dvojku jsem tady všude zapomněl, pak jsem ji tady připsal, dvojka, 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 tady jsem ji připsal, ale tady máme fi na druhou lomeno dvěma minus fi nula na druhou lomeno dvěma krát dvě. Tak to je fi nula na druhou. Kdyby tam bylo fi na druhou plus fi na druhou, tak to by, ale tady je fi nula na druhou. A to je fi na druhou půl. Děkuju, ale teď už jak jsem si tam tu dvojku dopsal, tak už je to v pořádku teďka. No a když si nazveme fi lomeno fi nula nějaký novou proměnou, třeba y nemáme nikde, y nemáme, tak třeba y, to znamená y je fi lomeno fi nula, to znamená dy bude d fi lomeno fi nula. No tak pak tenhle ten integrál přejde na plus minus 1 lomeno odmocnina g lomeno l krát integrál z dy lomeno odmocnina 1 minus y na druhou. No a to je to, co chci. Tak si zvolíme třeba plus a řekněme, že to je, záleží na počátečních podmínkách. Ta počáteční podmínka se schovává tady v tom t0. No, takže zvolíme si plus a bude to 1 lomeno odmocnina g lomeno l krát arc sinus y. A to je to t minus t0. Teď to jenom přehodíme zpátky. Máme tedy funkci čas jako funkce úhlu. My bychom chtěli úhel jako funkce času. Že? Takže naopak to teďka vyjádříme. Tak cože to máme t minus t0 je tamhle ten arcosinus. Takže arcus sinus y je fi lomeno fi nula se rovná odmocnina g lomeno l krát t minus t0. Máte nějaké otázky? Slyším nějaký hluk, tak jestli máte k věci, tak se ptejte na hlas. Je to v pořádku? Nebo něco nevíte? Nebo nevíte a něco nevíte? Odkaď kam? Tady máme t, tady máme nějaký integrál plus konstantu. A já jsem říkal, že na tu konstantu budu pořád zapomínat. Tak ji rovnou napíšu sem do leva. Jo. To je to, co nevíte. Tak to je ta konstanta. No. Počáteční podmínky, z těch to dostaneme pak. Arcosinus fi lomeno fi nula, to znamená, že fi lomeno fi nula, nebo rovnou už fi je fi nula, krát sinus odmocnina z g lomeno l krát t minus t0. Tak, to je řešení obecné. My si řekneme pro různé počáteční podmínky, takže pro různé počáteční podmínky. No. Prosím?
G lomeno L, a co je s tím? To je dobře nebo špatně? Ale já nevím, na co se ptáte. G lomeno L, tady. To se ptáte, jestli to tam má být, nebo jestli to tam je. Nebo proč to tam je? Tady to máme. Tady to máme. To máme pořád od začátku. A je to tohleto? Já už jsem to smazal teda, ale můžu to tam napsat znova. Už víte teda, kde se to tam vzalo. Jo? Takže je to jasné? Je to jasné. No. A tím volbou toho T0 dostaneme buď to kombinaci sinu, kosinu, nebo jenom sinus, anebo třeba jenom kosinus, tak, jak si zvolíme počáteční podmínky. Jaký byl úhel v čase T rovno T0. Takže tím bych skončil ty houpavé pohyby harmonického oscilátoru, nebo periodické pohyby harmonického oscilátoru, s tím, že bych ještě chtěl říct dvě poznámky. Poznámky, jenom takové kratičké, než ukončíme tuhle tu kapitolu. Jednu poznámku. Dvě teda. Tak ta první poznámka je k tomu, že občas slyším... No jo, ono to nejde nahoru. Jasně, jasně, ono to pak nejde opsat. Že jo? Takhle. Dobrý. Tak. Protože u zkoušky častokrát slyším, že lineární harmonický oscilátor je systém, kde se předmět nebo bod nebo objekt pohybuje po přímce periodicky. Oboje je nepřesný. Periodicky to může být jakákoliv taková, já to vždycky, že jo, každou minutu takhle hodím křídu, že jo, dolů vlastně, že jo. To je taky periodický pohyb. Jo, to není lineární harmonický oscilátor. A to, že je po přímce, taky není správně, protože ve skriptech je popsaný případ, a to vás nebudu právě trápit u zkoušek, ale když budete mít chuť, tak se na to podívejte, ale já to zmiňuji jenom kvůli tomu, aby jste věděli, že se nejedná jenom o pohyb po přímce. Jmenuje to cykloidální kyvadlo. Cykloidální kyvadlo. A je to pohyb nějakého hmotného bodu po cykloidě. Cykloida, to jsme si říkali, to je nějaká taková ta křivka, která je skládáním pohybu rovnoměrně přímočarého a kruhového. Takže takhle, kdybychom měli tuhle tu křivku, co jsem tady napsal plnou čáru, tak bychom napsali, že to je x rovná se třeba a krát fi plus sinus fi a y je a krát 1 minus kosinus fi. Takže takhle bychom popsali tu cykloidu a pohyb po takovýhle křivce je taky lineární harmonický oscilátor. Taky nám to vede na rovnici toho tvaru, který jsme tady měli. Nějaká proměna s dvěma tečkama, xi s dvěma tečkama, ne na druhou, ale s dvěma tečkama, plus omega 0 na druhou krát xi je rovno 0. Takže na takovouhle rovnici to... A to je lineární harmonický oscilátor, to už víme teďka, že jo? Ale ne, vůbec to není pohyb po přímce. No. Takže to, abyste věděli, že ne nutně to musí být pohyb po přímce, aby jsme spočítali nebo aby jsme si bavili o lineárním harmonickém oscilátoru. To je jedna poznámka. A druhá poznámka, už to můžu trošku vytáhnout, malinko asi už, jo. Druhá poznámka je, jsme si řekli, co to je lineární harmonický oscilátor. Lineární harmonický oscilátor je systém, který má parabolickou závislost potenciální energie. To už víte, že jo. Když máme parabolickou závislost potenciální energie, tak to je lineární harmonický oscilátor. Takže třeba by nás hned mohlo napadnout, že kdybychom nechali pohybovat těleso v tíhovém poli po parabole, y je x na druhou, že by to byl lineární harmonický oscilátor.
protože když se na to koukneme, že co to je potenciální energie? Potenciální energie to je m krát g krát y, což je v tomhle tom případě mg x na druhou. Jo. Tak je to teda lineární harmonický oscilátor nebo není? Já říkám, že není. No proč? Vždyť to má parabolickou závislost potenciální energie. Právě ten problém je ten v té kinetické ještě. Tady není v té kinetické není x tečkou na druhou, ale je tam nějaká skrumáž x a y. Protože v tomhle tom případě pohybu po parabole bychom napsali kinetickou energii, to znamená zákon zachování energie, jedna polovina x tečkou na druhou plus y tečkou na druhou. Tohle je kinetická energie. A pak tady máme teda jakože skoro parabolickou závislost m krát g krát x na druhou. No ale co to je? X tečkou na druhou, dobrý, to je naše proměna, ale y s tečkou to je dy podle dt, ale v našem případě to bude dy podle dx krát dx podle dt. To znamená, dy podle dt bude dvakrát x, to je to dy podle dx, krát x s tečkou. A jak pak bude vypadat ta energie? No to už nebude tak jednoduchý, že? Energie pak už bude vypadat takhle, je to jedna polovina mx s tečkou na druhou plus jedna polovina krát 4, takže dvakrát m krát x na druhou krát x s tečkou na druhou plus m krát g krát x na druhou. A tady vidíme, že teda sice tady je taky nějaká parabolická závislost, ale už nám to kazí tady to x tečkou na druhou. Takže tady nějaká potenciální energie, je to tohleto potenciální energie, nebo tohleto, ale pak tohleto jako kinetická, no kinetická zase tady má to x, tak to je taková skrumáška, která nám to kazí. Jo? A tohleto není případ lineárního harmonického oscilátoru. Tak, a to je k těm kmitavým pohybům vše a začneme větší kapitolu, kterou vydržíme asi možná až do příštího týdne, teda určitě do příštího týdne, ale nevím, jestli ještě do dalšího, a to je pohyb v centrálním silovém poli. Nebo pole centrální síly, to je úplně jedno. Pole centrální síly, pohyb v centrálním silovém poli, to úplně jedno. Tak. To si zaslouží velký nadpis i podtržený. Co to je pole centrální síly? No, centrální síla je síla, která míří do centra. No, tak tady máme nějaký centrum. Nějaký bod, do kterého anebo ze kterého míří právě tato síla, které říkáme pole centrální síly. Aby jsme si zjednodušili výpočty, tak nechť je centrum v počátku. A aby to vůbec mělo smysl, centrum bude nehybné. Důležité předpoklady. Takže pole centrální síly je pole takové síly, která je rovnoběžná s polohovým vektorem. To znamená, tady je nějaký číslo, které obecně může záviset na vzdálenosti, ale je to číslo. Nemění směr té síly a ta síla míří ve směru polohového vektoru R. Tohle tomu říkáme pole centrální síly. Příklady takových polí
je třeba gravitační síla. Gravitační síla je minus gm, m lomeno r, na třetí krát r. Vidíte, tohle to je nějaký číslo, který závisí na vzdálenosti, ale je to číslo. A ta síla, který jsem teda zapomněl v šipečku, míří ve směru polohového vektoru. Nebo kulombická síla, takže gravitační síla. Kulombická, tu jsme ještě tady neměli, ale možná znáte ze střední školy. Je to 1 lomeno 4 pi epsilon, náboj jednoho tělesa, náboj druhého tělesa, zase stejná závislost na vzdálenosti. Kulombická síla. Nebo prostorový oscilátor. F je, my jsme měli lineární harmonický oscilátor, vzpomínáte si, je to síla byla úměrná výchylce, ale mířil na opačnou stranu než ta výchylka. No, tohle to je prostorový oscilátor, bude to analogický. Síla je úměrná výchylce, ale míří na druhou stranu, než je ta výchylka. Ale je to v prostoru, takže místo x budu psát r. Takže tohle to je prostorový oscilátor. Oscilátor. Já se vždycky zlámu ty křídy tak rychle, že furt musím pro další. My si hodně budeme povídat o té gravitační síle a v rychlosti o té síle, nebo o tom systému, který říkáme prostorový oscilátor. Ale všechno to, co si řekneme dneska a částečně i zítra, tak to jsou obecné vlastnosti takovýchhle silových polí. To znamená polí, který míří do nějakého centra anebo z nějakého centra. Polí, které jsou úměrné a rovnoběžné polohovému vektoru. Takže všechno to, co si řekneme, jsou obecné vlastnosti. My si vzpomeneme na tu gravitační a vždycky jako, když si to nějak představíme, že jo, nebo si tady ukážeme, ale platí to pro všechny, co jsme tady uvedli a ještě pro celou řadu jiných, který si vůbec neuvedeme. Pro tyhle ty typy síly. Tak, jaký mají obecné vlastnosti? Když se podíváme na zákon síly, tak síla je změna hybnosti. Síla je dp podle dt, změna hybnosti v čase. A co se stane, když my tohleto vynásobíme zleva polohovým vektorem? Tak na jedné straně budeme mít r krát f a na druhé straně bude mít r krát dp podle dt. Tady máme derivaci časovou. Využijem toho, že d podle dt z výrazu r krát p je to vektorový součin. Ale je to pořád součin, to znamená, derivace součinu je derivace prvního krát druhý plus první krát derivace druhýho. I když to je vektorový součin, to je úplně jedno. Ty pravidla platí pořád stejně. Je to tedy dr podle dt krát p plus r krát dp podle dt. R krát dp podle dt tady máme. Takže za to dosadíme. Čemu se rovná dr podle dt krát p? dr podle dt, to je co? Rychlost. Co je to hybnost? P je hmotnost krát rychlost. Takže dr podle dt krát p, to je v krát m krát v. Hmotnost, to je nějaký číslo. To můžeme klidně dostat ven, takže to je hmotnost krát V krát V. Čemu se rovná tenhle ten součin?
vektorový součin vektoru samotného se sebou je tak, nula, jasně. Tohle to je nula. Nepleťte si se skalárním součinem. V krát V je V na druhou, ale V krát V vektorově je nula. Jo? Nemusíte to nutně počítat. Stačí, když víte, a to jsme si tady ukazovali, A krát B, myslím, že jsme si to ukazovali, je minus B krát A, jo. A krát B minus B krát A. To znamená, V krát V se musí rovnat minus V krát V. To se může rovnat jedině, když V krát V je nula. No, takže nemusíte to nutně počítat. Ale pamatujte si, že vektor vynásobený vektorově sám se sebou je vždycky nula. Nebo všechny vektory, které jsou rovnoběžný, že jo, tady tu hybnost nebylo sám se sebou V, ale tu hmotnost jsme dostali ven, takže jsme pak dostali V krát V, takže všechny rovnoběžné vektory, když vynásobíme vektorově, jsou rovný nule. Takže tohle je rovný nule. Já to teda ještě přepíšu, to se rovná, tam tu nulu napíšu až se, takže to se rovná D podle DT krát R krát P minus dr podle dt krát p, teďka jsme si řekli, že to je nula, tak jo. Tohle, to je nula, to tam není. Co je to r krát f? V policentrální síli, o tom se bavíme. R krát f je tedy r krát nějaký číslo, který se může měnit se vzdálenosti, a pořád je to číslo, krát r. Takže to je to číslo, můžeme dostat ven, před ten vektorový součin R krát R. A je to zase nula. Takže tady máme nulu, tady máme nulu. No tak tohleto taky musí být rovný nule. Tohleto se rovná nule. To napíšu. D podle DT ze součinu R krát P v policentrální síly je nula. To znamená, máme tady nějaký vektor, který se v čase nemění. To je pro každou teorii hrozně důležitý, když máme něco, co se nemění. Tak my si ten vektor označíme L a budeme mu říkat moment hybnosti. Moment hybnosti se jmenuje to R krát P. R krát P. A v policentrální síly je tenhle ten vektor konstantní. Když se řekne, že je vektor konstantní, to znamená, že jednak jeho velikost je konstantní, to se nemění, jednak jeho velikost, jo, ale a jeho směr je konstantní, to je důležitý. A vidíte, že tenhle ten vektor L je kolmý průvodiči, protože to je produktem, že jo, tohohle z toho vektorového součinu. A zároveň L je kolmý k hybnosti, to znamená k rychlosti. Takže tady mám takhle na tabuli, že jo, tady mám nějakou polohový vektor, tady mám nějakou rychlost, tady mi takhle R krát P, R krát V, takhle z tabule trčí to L, jo, to L trčí takhle z tabule a je konstantní. No to znamená, že R krát V je pořád ve stejné rovině. Hrozně důležitý závěr. Pohyb v policentrální síli je rovinný. Díky tomu, že jsme si teďka ukázali, že se zachovává moment hybnosti. Vektor, který je kolmý k polohovému vektoru a vektor, který je kolmý k rychlosti. To znamená, že se ten pohyb nějak nehoupe v tom prostoru. Pořád R krát V je pořád ve stejné rovině. Nejenom velikost, ale i směr toho vektoru je konstantní. Takže pohyb policentrální síly je rovinný. Důležitý. Určitě si řeknete, vzpomenete si na Keplerovy zákony, které jste možná slyšeli na střední škole. My si je tady odvodíme zítra nebo příští týden, ale většinou jste už stejně slyšeli. Že jo. P
pohyb planet okolo Slunce probíhá po elipsách, jen málo odlišných od kružnic a Slunce je v jednom z jejich ohnisek, nebo v jednom z ohnisek té elipsy. Jo. Vzpomínáte si, jo, tohle to znáte. Pak jste slyšeli, že... To, na to si chci vzpomenout a děkuji, že jste mi to teďka připomněl. Plochy obsané průvodiči za stejný čas jsou stejné. A pak je nějaký takový ten poměr A na třetí, T na druhou, že je konstanta. Tak to se vykašlím. Tohle, to, na to jsem si chtěl vzpomenout. Plochy obsané průvodiči za stejný čas jsou stejné. Co to je za zákon? Jo, tady máme zákon zachování energie. Teď jsme si ukázali, že se zachovává moment hybnosti, takže máme zákon zachování momentu hybnosti. A teďka jsme tady najednou máme nějaký zákon ploch, že jo, plošných rychlostí. Koukněme se na to, co to je. Vzpomínáte si, když jsme si říkali, že A krát B vektorově má velikost tohohle z toho lichoběžníku? Vzpomínáte si trošku? Tak si vzpomeňte, protože jsme si to říkali. Jo? Tak tady mám R, tady máme DR. DR, ne R, ale DR. Plocha tohohle z toho bude nějaké DS, to znamená jedna polovina R krát DR. Protože ten lichoběžník, kdybych tam chtěl, tak ten bude takovýhle dlouhej, takováhle nudle. Jo? A my tam máme jenom tenhle ten kousek. Takže to je ta jedna polovina R krát DR. To je plocha, co je tady teďka opsaná. Za nějaký mrňavý čas, tak tady napíšeme podle dt, tady bude dr podle dt. A tím jsme si zavedli něco, co mu říkáme plošná rychlost, to je to teda změna plochy za čas. Takže tohle to ds podle dt, já to napíšu na další tabuli. Tohle to ds podle dt nazveme plošnou rychlostí, jak si to označuje, třeba dvojitý v, to je úplně jedno jak. Ds podle dt označíme jako dvojité v a bude to tedy jedna polovina z r krát dr podle dt, tak napíšeme r krát v rovnou. Jo, to je to dr podle dt. Jenom jsem to opsal, napsal jsem tam ještě k tomuto dvojitý v. A koukneme se, jak se mění tohleto dvojitý V. Jsme si řekli, že to by mělo být konstantní, že jo? Tak schválně. Takže se ptáme, jak se tohleto dvojité V mění v čase. DV podle DT je jedna polovina derivace prvního krát druhý, to znamená V krát V, plus jedna polovina z R krát DV podle DT. Konec závorky. V krát V, co to je? Nula. Teďka jsme si řekli, že jo? Nula. Není tam. A co to je R krát DV podle DT? DV podle DT, to je zrychlení. A jediný zrychlení, který na to působí, je to zrychlení od toho pole centrální síly. To znamená F lomeno M. No ale F, to znamená, že to je nějaký číslo, který se může měnit, ale je to pořád jenom číslo, lomeno M krát R. Protože to je pole centrální síly. Míří ve směru polohového vektoru. Takže tenhle ten druhý kus je jedna polovina R krát alfa lomeno m, číslo, nezajímá mě, dáme ho k dvojce, krát r. No a máme tady teda alfa r lomeno dvěma m krát r a je to zase nula. Takže vidíme, že v poli centrální síly je ta plošná rychlost nulová. Jasně, no tak to nás nepřekvapí, to říkal už Kepler, že jo, teda no. Ale teďka jsme si to aspoň ukázali pořádně.
že to opravdu platí pro pole centrální síly. No ale ještě, když se na to jednou podíváme, co to je to dvojité V? To dvojité V, já to tady opíšu, jedna polovina, teď tam máme R krát, a já tady připíšu M, V a tady dole vydělím to M-kem. No takže to je L lomeno dvěma M. Ta plošná rychlost je vlastně až na to 2M moment hybnosti. Takže druhý Keplerův zákon, zákon těch plošných rychlostí nebo konstantních plošných rychlostí, je zákon zachování momentu hybnosti. Druhý Keplerův zákon je zákon zachování momentu hybnosti. No a tady z tohohle z toho obrázku, co tady vidíme, máme R, že jo, a tady máme změnu toho R, no tak tady je jasný, že když tohleto V je vektor, nejenom jeho velikost, ale i směr, který kolmej k tomu, tak je jasný, že tahle ta trajektorie se nemůže nějak vlnit, ale zůstává pořád jenom v té jedné rovině. Jo. Z tohle to je přímo vidět, teda i z toho zákona zachování plošných rychlostí, což je to též, co zákon zachování momentu hybnosti, je, že teda ta trajektorie je v rovině, probíhá v rovině, nebo trajektorie je rovinná. Tak, takže to je takový základní poznatek. V policentrální síly máme další veličinu, která se zachovává a my to můžeme použít pro studium pohybu. My jednak můžeme, takže jak bychom řešili trajektorie, jak vypadá trajektorie, jak se to chová v policentrální síly. Můžeme jít z pohybových rovnic. Takže trajektorie. Chceme, jaká je trajektorie. Že? Trajektorie. Jak ji spočítáme. Tak jednak z pohybových rovnic. Z pohybových rovnic, což je v tomto případě, jsme si řekli, že trajektorie je rovina, křivka, tak budou dvě tedy, protože v třetím směru se nebude měnit. Pohybových rovnic a přejdeme do polárních souřadnicích, budeme mít nějakou vzdálenost od centra a nějaký úhel. Takže v polárních souřadnicích budeme mít ve směru R M krát R se dvěma tečkama zrychlení minus R krát Fi s tečkou na druhou je síla, která míří ve směru R. A ve směru kolmým bude zrychlení M krát R krát Fi se dvěma tečkama plus dvakrát R s tečkou krát Fi s tečkou, ale v tomhle tom směru nemíří vůbec žádná složka. Jo? Takže takhle jsme vyjádřili pole centrální síly. Míří jenom ve směru R, to je hmotnost krát radiální zrychlení v polárních souřadnicích. A ve směru kolmy, to znamená hmotnost krát tangenciální složka zrychlení v polárních souřadnicích je nulová. No a tím jsme skončili, protože vůbec nevíme, čemu se rovná to R a řešení těch pohybových rovnic je velmi složité. Nicméně, co bychom ještě k tomu mohli říct, potřebujeme co? Máme dvě rovnice druhého řádu, takže potřebujeme čtyři počáteční podmínky. To znamená R0, Fi0 a R s tečkou, Fi s tečkou. Čtyři počáteční podmínky. Jo? Máme dvě rovnice druhého řádu. Ke každé potřebujeme dvě počáteční podmínky. Takže plus čtyři počáteční podmínky. Ale obecně dál už nemůžeme pokračovat. Ale já jsem tady nakreslil jedničku, napsal jedničku, takže bude ještě existovat nějaká další cesta a ta druhá cesta bude pomocí zákonu zachování. Takže trajektorii můžeme studovat ještě ze zákonů zachování. Takže ta druhá cesta, která nás zachrání, trajektorii můžeme počítat ze zákonů
zachování, který známe. Známe energie a moment hybnosti. Energie známe, E, nebo zákon zachování energie, to je součet kinetické a potenciální, mv na druhou plus nějaká potenciální energie, která je závislá na vzdálenosti obecně, s tím, že V bude mít v polárních souřadnicích složky R s tečkou a R krát Fi s tečkou. To je VR a VFi. VR a VFi už známe taky od dřívejška. Že? Jak bude vypadat L? L obecně R krát M krát V. Takhle jsme si ho zavedli, že jo? Takže L bude tenhle ten vektorový součin. Můžete si ho zkusit spočítat, ten vektorový součin pomocí, nebo v kartéských souřadnicových soustavě, v kartéských souřadnicích. Myslím, že to je ve skriptech, tak to uděláme jinak. My ho spočítáme v polárních souřadnicích. Takže L bude vektorový součin, to znamená determinant matice, kde tady budou jednotkový vektory ve směru polohového vektoru, ve směru kolmým a ve směru kolmým k rovině R a Fi Z0. Jo, vzpomínáte si, A krát B je determinant matice, tady jsme měli X0, Y0, Z0, tady bylo AX, AY, AZ, tady bylo BX, BY, BZ. No ale já jsem říkal, že nebudeme mít kartéský souřadný soustav, budeme mít bázi jinou, budeme mít bázi R0, Fi0 a Z0. R0 je ve směru R, Fi0 je kolmý, ve směru přírůstku úhlu, Z0 je kolmej k té rovině R a Fi. Tak tady pak bude teda vektor R, že jo, ten první R, tady je A, tady bude xová, R, ve směru R složka polohového vektoru, ve směru Fi složka polohového vektoru a ve směru Z složka polohového vektoru. Tak jaký tam asi budou složky? Jedině nenulová bude tahle ta R a nula nula. Že, protože R míří ve směru R, ne? No jo, že jo. Kam by nám mířil? Co by to bylo pak, kdyby nemířil R ve směru R? Jo. R je R krát R0. Takže jedině ve směru R může mířit. Co tady budou? Tady budou složky hybnosti v polárních souřadnicích. To znamená, tady bude M krát R s tečkou, to je VR, pak tady bude M krát R krát Fi s tečkou, to je VFi, no a ve směru Z nemíří nic. Tak, všechno tohle si smažu, jak tady má místo, protože to znáte. A co nám vyjde? Ve směru R, tohle 100 krát 0, dobrý, nic. Tohle 100 krát, takže ve směru R to bude nulový vektor, směr nulový, složka teda ve směru R bude nulová. Ve směru kolmem Fi bude Fi 0 krát 0, to bude taky 0, R krát 0, bude taky 0. A ve směru Z bude tohle tom bude 0 a v tomhle tom bude R krát M krát R krát Fi, takže M R na druhou krát Fi s tečkou bude mířit ve směru Z. Takže tohle to jsou složky vektoru momentu hybnosti, která se pořád zachovává, to znamená i směr se zachovává, no tak pak už nemusíme říkat, protože Rta a Fita nás vůbec nezajímá, víme, že prostě tahle cesta ve směru Z je pořád stejná, takže L je to též co L Z a bude to M krát R na druhou krát Fi s tečkou. Tak, takže víme, jak vypadá energie. Víme, jak vypadá velikost momentu hybnosti s tím, že míří pořád ve směru kolmým k R a Fi, to znamená pořád ve směru Z. A můžeme si napsat ten zákon zachování energie. Takže zákon zachování energie je jedna polovina MR s tečkou na druhou plus jedna polovina M krát R na druhou Fi s tečkou na druhou plus nějaký potenciál závislý na vzdálenosti.
máme tam neznámý R, neznámý Fi a jejich derivaci, to znamená R s tečkou a Fi s tečkou. Ale Fi tady vystupuje pouze v té derivaci a toho my využijeme, protože tady máme taky Fi v derivaci. Takže my za tohleto Fi s tečkou dosadíme sem a dostaneme, že celková energie, která je konstantní, se rovná 1/2 mr s tečkou na druhou plus Fi s tečkou, já si to musím napsat, Fi s tečkou je L lomeno mr na druhou, to znamená, je to L na druhou lomeno 2 mr na druhou plus UR. A to mě zachránilo. Vypadlo mi Fi s tečkou a Fi, tam vůbec teďka v té energii nevystupuje žádný Fi, úhly. Vystupuje tam pouze závislost na vzdálenosti od centra. Ani směr neznám. V tomhle tom zákonu za energie vystupuje pouze závislost na vzdálenosti a změna té vzdálenosti. Chcete se na něco zeptat? R na druhou, to asi ne, protože tady bude L na druhou lomeno M na druhou R na M na R na druhou. Tady je teda L na druhou krát M R na druhou lomeno M na druhou R na čtvrtou. Takže tohle to se nám pokrátí a zbude to jenom ve jmenovateli. Takže takhle pak bude vypadat ten zákon zachování energie. A pak tam vystupuje tady nějaký člen, který je závislý na vzdálenosti. Potenciální energie je taky závislá na vzdálenosti. Tak tomuhle tomu budeme říkat efektivní potenciální energie, protože tahle ty dva členy jsou pouze závislí na vzdálenosti od centra. A dál, vzpomeňte si, jak to vypadalo, když jsme měli, ano? Tohle, to je V na druhou pro tuhle složku. Když máme kartéský souřadnice, tak V na druhou je Vx na druhou plus Vy na druhou. A když máme polární souřadnice, tak máme Vr na druhou plus Vfi na druhou. A ten druhý člen, to je tohleto Vfi na druhou. Jo. Tohleto dohromady je kinetická energie, tamto Mv na druhou. Tak, kde jsme to skončili? Jo. Že jsem chtěl říct, že teďka to bude strašně podobný, v podstatě úplně stejný, jako když jsme řešili pohyb v jednorozměrném případě, síly, která je závislá na poloze. Vy se to určitě učíte průběžně, že jo? Tak si na to vzpomenete hned. Měli jsme tam energii 1/2 mx s tečkou na druhou plus potenciální energie závislosti na x. Je to úplně to též tečka, akorát, že tady vystupuje R a jedná se o nějaký rovinný pohyb. Ale ten rovinný pohyb se tady ztratil. Tady vystupuje pouze závislost na vzdálenosti a změna té závislosti na vzdálenosti. Takže to, co si teďka řekne, vlastně už znáte. Že budete říkat, odkaď já to znám, no tak odsaď. Je to stejný jako pohyb v jednorozměrném případě, kde síla byla závislá na vzdálenosti. Já jsem to teda neřekl, jo, a měl bych to říct. To je, teďka mě teda napadla taková věc, na kterou byste se mohli trošku ohrnout nos a matematici určitě by mě teda hnali, tak jsem si na to ještě vzpomněl včas, i když ne tak včas, abych teda se ještě nevracel. Tady je nutný předpoklad. Nechť F je minus gradient té potenciální energie.
No tohle je důležitý předpoklad, abychom vůbec ten zákon zachování energie mohli napsat. Tak pardon, to jsem měl říct hned na začátku, jak jsme si tady psali ten zákon zachování energie. Ne pro každou sílu, která je závislá na poloze, můžeme tenhle ten potenciál najít. Takže předpoklad, nechť ta síla je v závislosti na vyjádřitelná jako gradient, záporně vzatý gradient potenciální energie je důležitý. Tak a pojďme teďka dál. Dobře, takže máme E je jedna polovina MR s tečkou na druhou plus efektivní potenciál. To znamená, R s tečkou na druhou je 2 lomeno M krát E minus efektivní potenciální energie. To znamená, R s tečkou dr podle dt je R s tečkou je plus minus odmocněná 2 lomeno m krát celková energie minus efektivní potenciální energie. Je to úplně stejný, jako jsme dělali pro ten pohyb v jednorozměrném případě v poli, silovém poli závislé na poloze. A stejně jako předtím máme, že dt je plus minus dr lomeno odmocnina 2 lomeno m krát e minus efektivní potenciální energie. Takže z toho dostaneme čas jako funkci polohy. To znamená plus minus integrál dr lomeno odmocnina 2 lomeno m krát e minus efektivní potenciální energie. Plus nějaká konstanta, když budeme integrovat. Jo. Takže takhle by vypadala funkce T jako funkcí polohy, pokud se mi to podaří spočítat. A pokud existuje inverzní funkce, tak z toho můžu spočítat polohu jako funkci času. Ale vlastně ne polohu, já to říkám nepřesně. Vzdálenost od centra, to není poloha. To je pouze vzdálenost od centra. Zase si všimněte, že ten pohyb je možný pouze v místech, kde platí, že celková energie je větší než ta efektivní potenciální energie. Takže pohyb se realizuje jenom tam, kde to, co je pod odmocninou, je kladný nebo nezáporný. Obecně to může být i tam, kde E minus efektivní je větší, může to být i rovný nule. Když se to rovná nule, tak pak dr musí být rovná nule. No, pak by to byl pohyb po kružnici, nebo ve vzdálenosti, kde R je konstanta. Takže tady to nebo rovno, tam není špatně. Jo, ale stejně, jako jsme si tenkrát říkali, pomínáte si, jak jsme si ukázali ty potenciály bariéry a takový ty jámy, tak úplně stejně takhle, že jo, aby to pod tou odmocninou bylo kladný, nebo nezáporný. Takže to je v závislost R na T. Z čeho dostanu závislost Φ na T? No tak to tamhle znám, to přímo tamhle mám napsaný. Fi s tečkou je d fi podle dt je L na druhou lomeno MR na druhou. MR na druhou. Takže z toho dostanu fi jako L na druhou lomeno M. R na druhou. R je funkcí času, jo? Tak já to takhle nemůžu napsat, že by to byl integrál, ale R T na druhou DT plus nějaká konstanta. Já to obecně nemůžu zintegrovat, protože R není konstanta. Nevím, jak to R závisí na čase. Ale takhle bych teda dostal Φ
jako funkci času. A teďka by mě zajímal tvar té trajektorie. Jak vypadá ta trajektorie? Jaká je to křivka? Tak můžu to nejdřív takhle spočítat, že to, nebo si vyjádřit R a Φ tam v závislosti na čase, že jo, parametricky. Teď mám parametricky vyjádřenou vzdálenost od počátku a parametricky nějaký úhel. Takže takhle bych to samozřejmě mohl taky dostat. A kdybych chtěl tu trajektorii, já bych musel klečet, on je to tady hrozně nízko, tak já zase budu mazat tabuli, jak trubka, ale bude to pro mě pohodlnější. Takže kdybych chtěl, jak vypadá ta trajektorie, to znamená závislost Φ na R, že jo? Nebo R na Φ, to je jedno. Ale nějakou takovouhle závislost téhle z těch dvou souřadnic. Takže jak opravdu vypadá trajektorie, to je teda závislost Φ na R nebo R na Φ. Tohle neznám. Nebo R na Φ. Z tohohle z toho spočítám, jak vypadá ta trajektorie. Nebo opravdu tohle z toho mi ukáže ten tvar. Jo. No, je to daleko jednodušší, než to vypadá. Máme tamhle D Φ podle DT. D Φ podle DT. Což víme, že to je to L na druhou lomeno MR na druhou. Tak, ale nebudu to tam teďka psát. Ale protože Φ se mění jak v čase, tak obecně i na vzdálenosti, tak můžu napsat, že to je dφ podle dr krát dr podle dt. Jako derivace složený funkce. No, derivace vnější krát derivace vnitřní. Derivace složený funkce, tohle to je. No ale všechno znám, kromě toho, co neznám. No. Tohle to je to L na druhou lomeno MR na druhou. Tohle to je, kde to mám, to je to plus minus odmocnina 2 lomeno M krát E minus U efektivní. No a tohle to je to, co mě zajímá. Tak to z toho vyjádřím. dφ podle dr je dφ podle dr je L na druhou lomeno R na druhou. L na druhou lomeno R na druhou. Lomeno, já to takhle schválně nechávám. Mohl bych to dát klidně všechno pod tu odmocninu, ale budeme to takhle potřebovat, tak si to klidně napišme už rovnou od začátku takhle. Ale tu hmotnost strčíme pod tu odmocninu, protože ta je tady taky. Takže lomeno hmotnost a ještě to vydělím, takže tam bude lomeno plus minus odmocnina dvakrát M krát E minus efektivní potenciální energie. No, a to je to, co chci. Φ v tom případě bude plus minus integrál L lomeno R na druhou krát dr lomeno odmocnina dvakrát M krát E minus efektivní potenciální energie. Plus konstanta, jasně. Plus nějaká konstanta další. Ptejte se mě, teďka máte možnost. Proč tam není L na druhou lomeno M na druhou? Tak, počkejte. Tady máme L na druhou a tímhle s tím to celý takhle vydělím. Takže dφ podle dr zůstane tady. Tady máme L na druhou lomeno M na druhou, tím to vydělím. Nechám si, to jsem říkal, L na druhou lomeno R na druhou. Tady je lomeno M, ale ještě tady je 2 lomeno M, takže když já to dám do té odmocniny, tak tady mám 2 M na druhou lomeno M. L na druhou, tohleto. Jasně. To tam má být, samozřejmě. Myslím.
No je to tak, ne, tamhle máme L na druhou, L na druhou, L na druhou. No mělo by to tak být. Dobře, takže to, co jsme spočítali, je vlastně už ta trajektorie, jak vypadá ta trajektorie, pokud teda to umíme spočítat, jo, to, pokud tohle to umíme vyřešit, ten integrál, tak z tohohle z toho spočítáme tu trajektorii. Tamhle mám C1, C2, to jsem si označil správně, takže k tomu, abych já mohl popsat tuhle tu trajektorii, já potřebuju. Máme teďka dvě diferenciální rovnice prvního řádu, předtím jsem měl jednu dvě diferenciální rovnice druhého řádu, teďka máme dvě a dvě diferenciální rovnice prvního řádu, takže potřebujeme dvě počáteční podmínky, to znamená C1, C2. Ale ta matematika se nám nemůže nikam ztratit. My potřebujeme ještě celkovou energii a velikost momentu hybnosti. Tak, já se podívám, jak to mělo být. Já myslím, že to takhle má být. Já to mám špatně někde, ale nevím kde. Jak jsme to měli? D fi podle dt bylo, ne, mr se dvěma tečkami, r na druhou fi s tečkou bylo l, tohle to ne. Takže fi s tečkou je l lomeno mr na druhou. Ne, tady nemá být na druhou. Někde jsem udělal chybu. A teďka vůbec nevím kde, ale tamhle už nemá být na druhou. Tady nemá být na druhou. Tady teda nemá být na druhou. Ale já bych řekl, že jsem si to teďka vycucal z prstu tamhle z toho a že předtím to bylo dobře. Už ne, koukněte se, když tak. Takže tady nemá být na druhou. A tady nemá být na druhou. Předtím by to mělo být dobře snad. Kde je to na druhou, tak to je v té efektivní potenciální energii, ne? Efektivní, tak tam je L na druhou lomeno M, 2M, R na druhou plus potenciální energie. Tady na druhou je, ale tamhle v tom fístečku má být jenom L. Jo, tak se omlouvám, teďka by to mělo být už v pořádku. Já bych ještě v krátkosti chtěl říct nějaký ty společné vlastnosti, které jsou těm pohybům charakteristický, takže společné vlastnosti. Tak, společné vlastnosti pohybu v poli centrální síly. Společné vlastnosti pohybu v poli centrální síly. Tak, pohyby jsou rovinné. Pohyb je rovinný. Rovinný. To vyplývá ze zákonu zachování momentu hybnosti. R krát P je konstanta. Totéž, jinými slovy, plošné rychlosti se zachovávají. Plošné rychlosti se zachovávají.
To je to též vlastně, to spolu souvisí, to jsme si ukazovali, že to je vlastně až na ty dvě hmotnosti tatáž veličina, plošná rychlost a moment hybnosti. Další věc je, že za třetí, to, co jsem tady teďka zvojitil před chvílí, tak to tady znovu napíšu, ale snad už správně. Fístečkou je L lomeno M R na druhou. Jo. L je velikost vektoru. To je kladná věc. Hmotnost tam nebejvá záporná, že ne? Tohle je vzdálenost od centra kvadrátu. Tohle je vždycky větší, může být obecně i rovná, ale není to záporný číslo nikdy. To znamená, změna úhlu není záporná. To znamená, fi neklesá. Pokud to není rovno nule, tak můžeme říct, že fi monotónně roste. Co to znamená? Když tady máme nějaký centrum a něco okolo toho obíhá, tak ta trajektorie nevím, jak vypadá, může vypadat jakkoliv, ale nikdy se nevrací. Jo? Fí pořád jenom roste. Neexistuje, že by něco letělo takhle. To není možný. Pořád jenom se nabaluje. Čtvrtá vlastnost. Tamhle. Já takhle to tady mám. Dφ podle dt je... To jsme si řekli. Dφ podle dr, pardon. Dφ podle dr, to je tady. Klidně si to napište jako třeba jednu hvězdičku. A kde máme dr podle dt? Tady. Dr podle dt je tohleto. Označíme si jako dvě hvězdičky, třeba tečka, jak to nemusím opisovat. Takže máme dr podle dt je plus minus odmocnina něčeho. Dφ podle dr je plus minus 1 lomeno, nebo L lomeno R na druhou odmocnina z něčeho. Tady se mění znamínko. Plus minus. Může se měnit. Jedno je plus, jedno je minus. Kdy se může změnit? Máme tady ještě něco jiného. dt je dr plus minus odmocnina. dφ je plus minus L lomeno R na druhou dr lomeno nějaká jiná odmocnina. Jo, tohle to vede k tomuhle, tohle to vede k tomuhle. To, co chci říct, znamínko plus na minus, tohle to, co je ve jmenovateli, a tady je L lomeno R na druhou, tom znamínko nikdy měnit nemůže. Jo. Ale může se změnit plus, minus za minus plus v místech, kde dr se rovná nule. R, když roste, když tady máme teda centrum, když R roste, tak dr je kladný. Když se blíží k tomu centru, tak dr je záporný. Takže když máme nějaký takovýhle křivku, tady máme centrum, tady se to přibližuje, tady se to vzdaluje, tady se to zase třeba bude přibližovat, tak v tomhle místě je dr rovno nule. Tady je dr rovno nule. Jsou to teda místa, kde to r rostlo a teďka začíná zase klesat. A nebo tady klesalo a tady zase začíná růst. Takže místa, kdy dr je rovný nule, jsou takzvaný body obratu. To těleso se buď to přibližuje, nebo vzdaluje a pak se začne přibližovat a
nebo vzdalovat. Naopak, těleso se přibližuje, pak se začne vzdalovat, anebo se vzdaluje a pak se začne přibližovat. Takže těmhle s těm bodům říkáme body obratu a v těchto z těch bodech se může zaměnit plus za mínus a mínus za plus. A co to znamená taky? Že ta trajektorie je symetrická v čase vůči těm bodům obratu. I tvar trajektorie je symetrický v prostoru vůči těm bodům obratu. Takže trajektorie je symetrická jak v čase, tak v prostoru vzhledem k bodům k obratu. Díky těmhle těm vyjádřením, těm hvězdičkám a s dvouma hvězdičkama. A poslední, co jsme tady vlastně řekli, tak to ještě jenom zdůrazně, ono ještě budou dva, ale těm se vrhneme až zítra, dneska už je nestihneme. Ale ještě dvě vlastnosti zítra a jedna, co dneska jsme si řekli, pátá je, že trajektorie je realizovatelná jenom pro E minus U efektivní je větší nebo rovno než nula. Takže v takovýmhle, pro takováhle R je realizovatelná trajektorie v poli centrální síly, kde efektivní potenciální energie je menší než, tady je třeba potenciální energie efektivní R, tady je R, a když máme energii takovouhle, tak trajektorie se může realizovat jenom mezi bodem R1 a nebo mezi vzdáleností R1 a R2. Úplně stejně, jako jsme si to říkali v tom poli, kde máme pohyb jednorozměrný případě závislý síly na poloze. Ale je dobrý to teda říct jako další vlastnost. A to je vše. Zítra budeme pokračovat ještě dál a vrhneme se na gravitační pole. Děkuju za pozornost.